Rob Stone nelhal. Opravdu tady něco je. Je to tak, jak říkal Rob Stone. Přiznání ke všem zločinům, kterých se s doktorem Brownem dopustil ve jménu vědy. Škoda, že chybí podpis. Takhle je k ničemu. Co to má znamenat? Něco není v pořádku. Jakoby něco hořelo. Proboha! Rob Stone! Prokletý Brown. Musím za ním. Tohle mu neprojde. Má to za sebou. Všechno, co věděl, si odnesl sebou do hrobu. Prohlášení je bez jeho podpisu k ničemu. Dal bych si panáka a na všechno se vykašlal. Jsou tady poznámky týkající se nějaké jeskyně. Možná je to naleziště všech těch artefaktů. Vypadají hodně staře. Kdybych se na to místo dostal, možná bych zjistil víc. To je ale náhoda. Je na ní symbol ve tvaru amuletu, který jsem našel v trezoru doktora Browna. To musí znamenat jenom jedno. Amulet byl původně uložen v této schránce. Zajímalo by mě, kde ji Brown našel a jestli to souvisí se vším, co se tady děje. Ta kočka, co ji tam na sebe, začíná pěkně smrdit. Jestli tu bestii, co se prochází za dveřma, nepřitáhne tohle, tak už nic.
je zvláštní. Jsou otevřené. Něco tady nehraje. Jak ti to jde, Jimmy? Ty dveře se dají odemknout jenom z této strany. Nechceš pomoct? Browne, co jste to za člověka? Máte na svědomí Robstona a spousty dalších. Nemůžete to popřít. Vím všechno. Nechtěj mě rozesmát, Jimmy. Už zase se snažíš být chytřejší než jsi. Robstone mi všechno řekl. Mám jeho prohlášení, že se s váma podílel na nelegálních pokusech s pacienty. Zničím vás. To těžko. Zapomínáš, kde jsi, Jimmy? Tady jsem Bůh já. Proto vím, že prohlášení je jen kus papíru bez podpisu. A řeči chorého člověka nemůžeš brát vážně. Doktor Robstone pro vás pracoval. Nebyl to žádný pacient. Já říkám, že to pacient byl a navíc těžce nemocen. Zkusili jsme všechno. Naposled léčbu elektrickým proudem, ale víš sám, jak to skončilo. Byla to nehoda. To se někdy stává. To vám nespolknu, doktore. Udělal jste to, aby nemohl svědčit. Popravdě řečeno, je mi jedno, jestli věříš nebo ne. Sám víš moc dobře, že ani ty na tom nejsi zrovna nejlíp. Co tvá paměť? Nemůžu si stěžovat. Vím, kdo jsem a to mi prozatím stačí. Zbytečná skromnost, Jimmy. Můžu ti nabídnout daleko víc. Konec trápení. Nechceš se usmířit? S vámi nikdy. Dívej, nutíš mě, abych použil hrubou sílu. Nemám rád násilí. Žádám tě jen o jedno. Maličkost, drobnost, kterou si mi ukradl a stejně je ti k ničemu. Vrať mi ji teď hned a můžeš jít, kam se ti zlíbí. Otevřu všechny dveře a budeš volný, co ty na to? Už jste se podíval do sejfu? Moc si tam toho nenechal, ale jde mi jen o medailon, amulet. Pro tebe nemá žádnou cenu, je to mé dědictví, nic víc, jenom šperk. Ale nerad bych o něj přišel, to jistě chápeš. Je docela legrační vidět vás takhle žebrat. Dej si pozor na jazyk, Jimmy. Já nemusím žebrat. Když něco chci, tak to dostanu. Dřív nebo později. To mě vážně naštval. To jsem měl v úmyslu. Na psychologa jste dost průhledný. Povedlo se. Doufám, že máš radost, protože teď jsem na řadě já. Vlastně jsem doufal, že odmítneš moji nabídku, abych se mohl potěšit pohledem na tvé vnitřnosti, válející se na podlaze. Přijdu si po medailon, až se budeš topit ve vlastní krvi. S Bohem.
dopis, který nestihl odeslat. Zavolat na policii. Policie, prosím. Dobrý den, rychle potřebuji vaši pomoc. Díky bohu, že jsem se dovolal. Nejdřív mi prosím řekněte své jméno a co se stalo. Jsem Jim Card. Já neumím vám přesně vysvětlit, o co tady jde, ale asi bude nejlepší, když sem někoho pošlete. Radši s posílama a se zbraněma. Nevím, jak dlouho tady ještě vydržím. Pane, mluvte prosím jasněji. Jestli je to žert, můžete být trestně stíhán. Já nežertuju. Myslím to vážně. Podívejte. Vím, že to může znít šíleně, ale dějí se tu strašné věci. Musíte mi věřit. Jsem advokát a vím, co dělám. No tak, Jimmy, to od tebe nebylo hezké. Nesnáším policajty. Štěstí, že se dají uplatit, aby se nedívali mým směrem. Stejně nečekej, že ti dovolím něco tak pitomého. Měj se hezky. Sakro, je to v háji. Co je to za zvuk? Něco se blíží.
Co je to za zvuk? Něco se blíží. Chybí jí kolo a Bůh ví, v jakém stavu je motor. Jen nádrž na benzin vypadá nepoškozená. Zjistit, co to je. Měl bych se podívat dovnitř. Možná bych se tam dostal přes mrazák. Ani se nehnu. Přimrzli. Na druhé straně je zřejmě mrazící místnost. Napadá mě, že musí být propojena s kuchyní. Za zkoušku nic nedá. Povedl se. Když
poslední kapky. A je to. Víc benzínu snad nebudu potřebovat. Stačí jiskra a dveře vzplanou jako pochodeň. Jestli nepomůže tohle, pak už ni teď nebo nikdy.
Nepsal bych ti to, kdybych neměl podezření, že s tím nějak souvisí divné chování pana ředitele. Před časem jsem jej viděl, jak vylézá z kanálu pod kuchyní a táhne sebou velkou bednu. Předtím jsem ho viděl několikrát studovat plány kanalizací a tak mě napadlo, že našel cestu, jak se dostat ven ze sanatoria, aniž by o tom někdo věděl. S řezníkem jsou jedna ruka, ten by nic neřekl ani policii, ale bojím se o svůj život. Když zjistí, že něco tuší, nechci, aby se další nehoda stala mně. Moc tě miluji. To je všechno. Tak. Kanály pod kuchyní. Mohla by to být stopa od vykopávek, které jsem viděl na půdě, ale to nemůžu vědět jistě. Budu se tam muset podívat. Jestli dopis mrtvého zřízence nelhal, tohle je kanál, kudy Brown odcházel ze sanatoria. Jsem zvědav, co tam najdu. Písmo znám. Patří Brownovi. Jsou to záznamy o geologickém složení v lokalitě, která by se měla nacházet přímo nad stokami. Zřejmě něco v blízkosti sanatoria. Ale proč se o to Brown tolik zajímá? Podle zápisků se tam můžu dostat přímo ze stok. Stačí najít průles. Něco podobného jsem viděl na půdě. Zřejmě mají pro Browna velkou cenu.
Co to bylo? Myslím, že brání sesuvu půdy. Můžu být rád, že ještě drží pohromadě, ale nebude to trvat věčně. Tohle dlouho nevydrží. Prokletý Brown. Vsadím se, že ten výbuch má na svědomí on. Možná to byl strážce lomu a Brown se ho zbavil, protože věděl příliš mnoho. V kapsách nemá nic kromě jediného klíče. Bude se hodit. Nebudu ji tahat sebou, ale jsou v ní zapsány všechny známé keltské runy. Kdybych potřeboval něco přeložit, s touhle knihou by to nebyl žádný problém. Na mapě lomu je místo, které vypadá jako vstupní chodba do jeskyně. Jsem zvědavý, co v ní najdu. Podle záznamu doktora Browna by tady měl být vchod do jeskyně. No jasně, odpálil ho, abych se nemohl dostat dovnitř. Co teď? Chtělo by to pořádnou dynamitovou nálož.
Nejsem si jist, ale zdá se, že je za nima deska s runama. Je to vůbec možné, že si toho Brown nevšiml? V symbolech staré civilizace se nevyznám, ale něco mi říká, že bych to měl přeložit. Brown si jich nevšiml. Možná to byl důvod, proč se mu všechno zhroutilo pod rukama. Zkusím je obsat a pak najít knihu, pomocí které bych mohl text přeložit. Brownův deník ze dne 4. května. Našel jsem to, já věděl, že to nebyla jenom pohádka pro hlupáky. Našel jsem tajnou místnost. Je mnohem menší než hlavní sál jeskyně, ale bylo v ní přesně to, co jsem čekal. Když jsem jej poprvé držel v rukou, bylo to, jako bych se znovu narodil. Úžasný pocit probuzení. Myslím, že kapacita mého mozku byla stimulována elektrickým nábojem nebo něco podobného. Mé vědomí najednou postrádá veškerých hranic. Není nic, čemu bych nemohl rozumět. Můžu myslet na cokoliv a všechno je jen zlomek z možností, které jsem v sobě objevil. Ti druidové byli nejspíš blázni, že jej pohřbili do země. Vrátím se zpátky do sanatoria. Už je žádné diskuze. Ode dneška začínáme s pokusy na pacientech a je mi jedno, kolik z nich zemře. Důležité jsou jenom výsledky. Ten Brown je šílenec. Kdybych tak věděl, o čem to k sakru mluví. Brownův deník ze dne 10. února. Odpálení vchodu do jeskyně jsem nechal v rukou odborníka. Strážník lomu pro mě, nebo spíš pro peníze, udělá cokoliv. Jestli bude jeskyně vhodná pro zřízení laboratoře, bude se hodit místo strážného psa. K mému překvapení byla jeskyně kdysi použita. Zdá se, že mě někdo předběhl o hezkých pár tisíc let. Nikdy jsem archeologii nefandil, ale v té jeskyni je něco zvláštního. Jakoby něco tajila a já chci vědět, co to může být. Prozatím jsem nechal vybudovat laboratoř ve sklepě sanatoria. Není to tak bezpečné místo, ale má to své výhody. Když budu potřebovat pokusné králíky, stačí zajít o patro výš. Budu se muset podívat v knihovně, jestli nenajdu něco, co by mi pomohlo identifikovat původ vykopávek z jeskyně. Na hlavním sloupu jsou vidět jisté symboly. Možná bych ji mohl přeložit a zjistit víc.